Jste operoval Pavlíka. Prosím vás, řekněte mi, jak to bude dál. Podařilo se ho zachránit. A proč? Už takhle neměl žádný život. Ještě pořád si chcete stěžovat na doktora Hofbauera? Přišla jste mi to rozmlouvat? Ne, naopak. Co tady děláš, Ondřej? Chci si pohlídat tady slečnu, je to zlodějka. Potřebuji, aby z něho se dostala. Proč bych to asi tak dělala? Dostaneš nové. Nezlob se, já jsem řešila takový neobvyklý případ. Nezapomínej, že jsem taky doktor. Jenom ty mý pacienti škrábou a koušou. Modrý kód. Premiérový díl už v pondělí večer na Primě.